Jak hodnotíte programovou konferenci a nový formát, který zvolila? Já jsem nadšená, musím říct, protože to bylo něco úplně nového. A vizitkou o tom, jak tato programová konference zapůsobila, bylo, že lidé skutečně od těch 9 hodin od rána do teď, což je asi někdy kolem 6 hodiny, vydrželi sedět v sále a vydrželi poslouchat. To na běžných jednáních ústředního výkonného výboru jsme snad nikdy nezažili. Takže je vidět, že lidi zajímají témata, že lidé se chtějí bavit o tom, co je naším cílem, co chceme dál dělat, jak chceme pokračovat. Že je zajímají i takové velmi důležité otázky o hodnotách sociální demokracie a o jejím dalším směřováním a o úkole, který sociální demokracie má v moderní společnosti 21. století. Takže já jsem skutečně velmi ráda. Ta konference, myslím si, že byla velmi hodnotná a budu velmi ráda, když budeme dál v takovýchto formátech, naprosto neformální, ale přitom hluboké diskuze, věcné diskuze, diskuze o hodnotách, diskuze o strategickém směřování, když takovéto diskuzi budeme pokračovat. Mimochodem, toto je formát běžný na západ od nás. Naše sesterské strany Evropské sociální demokracie takto běžně pracují a já jsem ráda, že my jsme se to naučili konečně také.